No hrozný to byly příběhy, no, tak prostě místo eura jsem loboval no. za legalizaci. Na no, u toho eura co? Co tam jako probíhá? Tak my jsme dostali jako nerv za úkol zpracovat nějaký ten dokument, který měl rozseknout, jestli jo nebo ne. No. Zatím to vypadá, že v tom dokumentu není rozseknuto, jestli jo nebo ne, protože když se ptáš ekonomu, tak ti řeknou co, jako Ale je to složitý, no. Dámy a pánové, dobrý den a vítám vás u dalšího dílu podcastu skupiny Rockland. Já jsem Berka. Já jsem Petrka. A dohromady jsme Berka a Petrka. Dneska tady máme pro nás jako velmi vzácného hosta, protože dostat se k němu je v poslední době extrémně obtížný, nemá vůbec čas. Ty bydlíme asi 200 metrů od sebe. To se sice bez... je pravda, ale ani na to pivo si čas neuděláš. No, jako všichni tři, jo. jako. <laughs> Já věřím, že pro naprostou většinu z vás, já ho vlastně nemusím představovat, znáte ho z televize, ale i pro ty, kteří by váhali, tak ekonom, bitcoiner, učitel, spisovatel, jednu dobu dokonce básník, <laughs> člen už... skupiny NERV, náš bývalý kolega z Roklenu, náš současný kolega z Metropolitní univerzity Praha, hrdý otec, zorný manžel, zapomněl jsem na něco? Ne? Vlastně, že ne. ještě většinu posluchačů učil a na VŠE, To teď je taky teď pravda. Vyučuje na Metropolitní univerzitě. Dámy a pánové, Dominik Stroukal. Ahoj. <laughs> díky, že to jsi přišel, Dominiku. To je úvod. No, díky za pozvání. Já jsem si říkal, kdy mě pozvete na to pivo, abyste mě pozvali, <laughs> zítra na pivo, jako jsem. Nebo to přijde potom, ale ještě předtím a, by jsme s tebou rádi probrali a, to, co se děje kolem české ekonomiky nejenom to, jak, jaký je kondici, co ji třeba čeká, jakou roli v tom hraje hospodářská politika, ale zajímalo by nás asi nejvíc to, jak českou ekonomiku nastartovat. Jaký je její potenciál, jestli je plně využitý, nebo naopak neúplně využitý a co s tím udělat dál? Dobře, je to je zajímavý, protože nejenom jako z pohledu toho, že spousta z nás asi posluchačů tu žije, takže to má jako přímý vliv na tu životní úroveň, ale i když jsem investor nebo řeším, jak vychytat co nejlepší kurz při směně různých měnových párů, tak ten výkon ekonomiky do toho vždycky promlouvá. Takže jako nás to do Amerikou fakt hodně zajímá. Rad, rad, rad. A děláte, jako kdybyste to nevěděli. <laughs> My to možná tak jako trochu tušíme, ale ty to víš o něco líp. A, no já, já úplně. Nevím tolik, co vy, ale dostal jsem na rozdíl od vás za úkol s tím něco dělat, takže <laughs> a jsem, Tak my tě rovnou vyzkoušíme. No, jsem byl v nervu, nervu, jsem byl pověřený tím, ať se nějaké ty produstové opatření, což zatím si přiznejme, ne, že by bylo moc někde přijatých, něco si z toho postupně vyzobávají, ale já jsem počítal s tím, že se nestane hodně, aspoň, aspoň něco. Ale to, co nás asi trápí úplně nejvíc, když se zeptáš firem, ale třeba když se zeptáš firem, když se ptáš v masnosti, jak dostaneš trošku jiný odpovědi, ale firmy ti řeknou, že trápí trh práce, řeknou ti, že trápí vysoký cen energii, řeknou ti, že je trápí, možná už teďka tolik, ne, ale jako jiný, jako vysoký ceny vstupů, ne, že už by teďka tolik rostly, ale, ale ta úroveň, která narostla, jak tam zůstala, takže to způsobilo nějaký problémy. No a já jako nevím moc, co udělat s cenama energií, to nechávám na lidech, kteří se vyznají v energetice, ale třeba s tím trhem práce jsme si dali docela dost práce a udělali jsme poměrně dost opatření, jsme navrhli, které by se udělat dali od velkolepejch až po prostě jenom parametrické změny toho, jak a odkud přijímáme zahraniční pracovníky, pohledání pracovní síly u nás, to jsou takový ty jako typicky matky a, a, a problém se školkama, ale i třeba zbytečný vězni, který máme a mohli by ráno být na trhu práce, protože zavíráme za nesmysly. A těch, těch lidí, když se sčítáme, ať už zevnitř nebo zvenku, by klidně mohlo být hodně a, a, a naprosto bez jakýkoliv revoluce, jo. to prostě to nejsou šílenosti. To, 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 že nebudeš zavírat lidi za konopí na 8-12 let a místo toho budou pracovat a odvádět daně. Jako to, to, to nejsou žádný vrazy, který by si nechtěl zaměstnat v práci. To ty jsou mladí kluci býv, v plný polní, který by prostě chtěli makat, ale protože si něco vypěstovali v lese a máme idiotský systém, tak prostě skončili vězení. A to, jsou, to jsou věci, které, když se sečítají, tak to fakt jako může udělat velký rozdíl akorát. Prostě já mám pocit, že jsme se dostali bohužel do takové té um, druhé poloviny vládnutí mm -hmm. a v té druhé polovině vládnutí, ať už je vláda jakákoliv, to bylo vždycky, tak se toho dělá méně než v té první, že možná jsme přišli trošku s křížkem po funuse. Ale to nám nebrání v tom ten seznam mít a doufat, že třeba buď štadla nebo jiná vláda, která jsou stanku, jsou se snad moc se třeba v příští první polovině vládnutí. Já, tak on to Polánek vždycky říkal, co neuděláš první rok vládnutí, tak pak už neuděláš a ono to... Je to ne... z velký části no. pravda. A teď se bavíme jenom možná pro upřesnění o těch doporučeních, které vy jste jako NERV zveřejňovali na začátku letošního roku, těch 37 opatření. No. No, těch 37 opatření. Jsme měli dva takové velké balíky, Jedna byl konsolidační balíček, z kterého si potom vláda, nebo kterým měl pomoci vládě si vybrat. My samozřejmě nikdy nevíme, co by si byvali, byli vybrali bez nás. Ale, ale tak tam jsme měli nějaký návrh ke konsolidaci, kde vzít v příjmy, kde se k tomu vyjde. Tam se něco stalo, možná i víc, než bych, než bych čekal. A v druhý druhé polovině, protože ten zlomek, který řešíme, který nás furt trápí, je dluhku HDP. My jsme si ve 2017 na sebe ušili zákon o rozpočtové odpovědnosti, chceme plnit kritéri kritéria, vytvořili jsme si národní rozpočtovou radu, chceme si hlídat veřejné rozpočty a ta hmm. alfa omega je to mástřícký kritérium, nebo ještě jako masterským způsobem měřený HDP a dluhku HDP. No a prostě to je jednoduchá matematika, to když jezdím přednášet na střední školy, tak to není zase tak těžký vysvětlovat studentům, prostě buďte nebo jmenovatelno. A v té první polovině bylo rychlejší a důležitější hasit toho čitatele ten dluh, snažit se skonsolidovat co nejrychlejší to jde. A potom je byl čas řešit toho, toho jmenovatele a podívat se na to, co by dokázalo nakopnout to HDP. Ale to zadání od vlády a je správně zadaný, protože tam za pleť pambu jsou i lidi, kteří těm věcem rozumí, tak prostě bylo zadaný ne jako jak nakopnout HDP, protože tak to bych zvládnul taky, tak si prostě půjčíme bambilion a hmm. postavíme přehrady na ohři, ale uh, bylo to k dlouhodobému udržitelnému růstu, jinými slovy, to byl ten potenciál. Takže my jsme hmm. vážně v takovém tom starém, dobrém, hezkém makru jsme se koukali na dlouhodobé agregátní, dlouhodobé agregátní nabídku, koukali jsme se na potenciál ekonomiky a ne na to, aby jsme vlastně dělali pro investiční, ve smyslu, hmm. prostě zvýšíme vládní výdaje a ono to nakopne růst, což by se stalo, ale není to to dlouhodobý udržitelný. Jasně, ale vlastně, když se na to jako podíváme, tak ty poslední roky minimálně z pohledu toho ekonomického růstu nebyly jako žádný zázrak. Možná i proto přišla ta poptávka. Jako, hele, jsme relativně, hmm. jsme relativně krátkou dobu, jo, říkáme, máme, tu krátkou dobu nějaký ten, říkáme, kapitalismus, volný trh iž, záleží teda, jak to každý definuje. A tak to byla paráda, ne, od té doby, co ho máme, jak jsme vystřelili jako blázni. A vkrát jsme to, si zvykli to, na ten to... růst, který teďka prostě chvíli nemáme, no, jsme z no, toho nervozní. Jen. No, a teď jako si člověk řekne, dobře, už nejsme prostě hmm. mladá, prostě kapitalistická ekonomika, nemůžeme čekat růst ekonomiky 8, 9 nebo třeba 10%. Ale jako, když by někdo řekl, chci 3, 4% ročně, tak je to furt svižný. A vlastně on se to neděje, že ty meziroční růsty v reálném vyjádření, asi díky jako inflaci, sotva přes sotva dosáhnout toho 1. spíš jsou to růsty o desetiny procent. A když na další rok přišlo MFČR s tím, že konečně přijde ten slibovaný ekonomický růst, tak přišlo s tím, že to bude 2,7 jako v reálném vyjádření, což je takový jako bych si řekl, že to není žádný zázrak, ale ale hodně se jako tleskalo a, a já to jako chápu, jo, že vzhledem k tomu vývoji v posledních letech 27 zní dobře. Je to ten jako důvod, nebo, nebo, jak bys tohle jako vysvětlil, když oni jako v zásadě přišli za tebou, řekli Dominiku, hele, co máme dělat, ať začneme rychle růst, ty jsi připravil ty opatření, Kdyby se všechny ty opatření zavedly jako dostaneme se na těch magických 5-6% hmm. růstu ročně, nebo nebo ne? – Nebo... je jak dlouho případně. – To se nám za, chybí. – Za pár let bychom lítali s vesmírnýma loděma, no, některé ty věci, a my jsme to měli v těch opatřeních naznačené, jsou ohromně dlouhodobé. Ve chvíli, kdy uděláš změnu v základním školství, hmm. tak OK, ale tu stříhat pásku budou lidi za pár dekád, hmm. a ne současní současný ministři. Když ale změníš parametrický způsob, jakým přijímáme lidi do práce z Filipín, tak mm. to jako můžeš střídat pánskou hnedka. Když změníš, prostě pustíš lidi z vězení za věci, které nikomu neublížily, tak můžeš pásku jaký střídat dneska. A že bychom začali, co má rychlej náběh, co má pomalej náběh. To jsme dělali ostatně u toho koncentračního balíčku. Tam byly věci, které mm. mají náběh pomalej, náběh rychlej. A, a, to je jasný. A spousta z těch věcí fakt má pomalej, protože vedle toho trhu práce, který je relativně rychlej, tak jsou tam ale věci třeba vlastně vzdělávání, který jsou pomalí. No. A že tyhle kategorie, nebo třeba bydlení, no, to, mm. je, to je prostě věc, kdy bychom chtěli všechno zrychlit, ale i tak ten vztah k růstu je za další dobu. Nicméně není tam žádná věc, která by dokázala udělat procentní body náhoru. To jsou mm. všechno tady desetinka, tady setinka, mm. ale musíš těch věcí udělat 15-20, aby si, si zvednul růst o procentní bod, ale ten procentní bod v těch našich malých růstech je v procentech strašně moc, je to velká změna a potom ještě v nějakým jako složeným úročení za jednu, dvě, tři generace, to prostě na konci, ono to zní jako strašný kliše, ale děláš to pro děti, to není, to, že dneska nastartuješ ty změny, tak ti potom poděkují děti, to, je, vlastně alfa omega toho, co dneska říkáme, ostatně i kvůli tomu dluhu, jako to je otázka, jestli jako zadlužit teď a hodit to na příští generace, že to zvládnou nebo ne, na to jsou různé názory. Nicméně k těm, k těm dva k tomu, k tomu napl naplánovanému uh, růstu, tak tam je mnohem důležitější než to samotné číslo, proč se to děje a v jaké uh, struktuře to HDP poroste. S tím, že dobrá zpráva je, že ta prognoza počítá s tím, že to potáhne spotřeba a že ty můžeš vystřelit růst s tím, že zase postavíš ty přehrady hmm, a pot, hmm. potáhneš to vládníma výdajema, což se nám úplně nechce. Teď tam byly ty roky střídavé, byly tam roky, kdy to prostě potáhly vládní výdaje, to netáhly jako a náhodou nám skákal, nám uh, skákala tvorba fixního kapitálu. Vlastně byly tam jako položky, které byly zajímavé, ale prostě chceš na konci dne tu spotřebu. Že jo? To je to co, to, co nás zajímá, jestli si můžeme koupit víc věcí nebo ne. No a, a to spotřeba vypadá, že by to měla táhnout nadproporcionálně, teď si kolik je to číslo, 3,5 a vládní výdaje 2,2, takže vlastně ty vládní výjdeje prostě pomalejší, mm -hmm. než pošlape ekonomika, což pro mě je zpráva dobrá. Čím to je? No je to tím, že se předpokládá, že se projeví, že po delší době budeme mít, nebo pocítíme uh, vyšší kupní sílu našich mest ve smyslu porostu nám reálný mzdy. Hmm. A ten růst reálných mest, který už teďka cítíme, po době, kdy nám klesaly kvůli vlastně. vysoké inflaci, tak je něco, co by dokázalo vrátit náladu tomu spotřebiteli a to je něco, co se nám ještě nevrátilo zpátky dolů. To vidíme prostě ty, na spory třeba, jo? Jak, se, jak, se, měřej, tak, tak vidíme, že prostě oproti třeba i jiným zemím, tak u nás uh, ta nálada je pořád opatrná mm. uh, a, máme ty na spory, ta spotřeba nakopnutá nebyla. Zajímavý, já jsem zpětně jsme, k, uh, jsme, koukali s jedním kolegou uh, na, uh, na to, co dělal NERV, uh, co dělal NERV v roce 2009, kdy ho tehdy hmm. Mirek Toplánek ustavil a řešil některé podobné problémy. Vlastně krize, tak ostatně to byl jako krizový, krizový štáb, uh, ekonomů, ten uh, nerv. A proto byl svolený i během pandemie a potom znova, že jo. A, takže uh, tehdy řešili úplně z té otázky. Byly krásné debaty o tom, jak to, že Poláci to zvládají, a my ne. Jo? <laughs> Stejná debata jako dneska. A ty Poláci... Oni prostě nějak pořád utráceli. Jsou jako, no dobrý, no, tak co, tak se jako hroutí Dobre. banky v Americe, tak se z toho nezblázníme, no. takže tam, tam neměli, a my jsme, my jsme samozřejmě dostali zásah reálnej do těch peněženek, ale ještě jsme si ho znásobili tou opatrností, co Poláci, čertovej, ale dál. A, teď, a, a te, po, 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 Polská ekonomika, si se teda dobře vzpomínám, jo, ale Polská ekonomika v té době podle mě byla jediná z, tý, jako z regionu, která neklesla. A, že všichni jsme zažili propad HDP a Poláci prý, banky. banky. ale já mám furt žízený, <laughs> no, ale u, nás, u, nás, to tam vidět. teď vypadá, že by se to mohlo, že by se to mohlo vrátit a ten potenciál k tomu, aby to mohla ta spotřeba nastartovat, tam prostě v té ekonomice je. Můžeme se do nekonečna samozřejmě bavit a je to zajímavý téma, důležitý téma, že když jako bude poslouchat někdo, kdo má hluboko do kapsy, řekne jako, kdo, ale to se bojíme mm o -hmm. agregátech, samozřejmě jsou tam velký rozdíly mezi, jasně. mezi skupinami obyvatel, ne, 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 ne na každého to dopadlo rovně. No, rovně. no, jasně, no, na, ty mm -hmm. prostě, na těch spodních 20% domácností z hlediska příjmu, to vždycky prostě bude tvrdší dopad, jako no, ne v tom no. nominálu, ale v tom dopadu na tu životní úroveň. Tam, tam ta představa, že prostě, jako když tohle to řekneš a někdo ze spodní 20% ti řekne na tu spory. jak jako, Já, jako <laughs> na Co? A, no, tak to je vždycky strašně smutný, ale, ale jako, pokud se chceme bavit o HDP, tak se musíme bavit v těch agregátech no. a v tom agregátu, tam ty mm. na tu spory jsou a tu spotřebu by ještě dokázali nakopnout. No. No, že v tomhle jsme se jako s Honcou bavili, ještě budeme spovídat, tak vlastně co od tebe vlastně budeme chtít vlastně slyšet nejvíc. A Teď vlastně jsme se bavili na o opatř těch opatřeních, co mají nastartovat tu ekonomiku, tak jestli se dobře vybavuju, tak si říkal, hele, když se zeptám firem, tak jim vadí drahý energie, a dlouhodobě vyčerpaný trh práce, zjednodušeně, scháním lidi, nejsou a když jsou, tak jsou drahý. A ty lidi, co se ženou, tak mezi těmi prostě jiná firma přetáhne ty, co už mám, takže je pro mě je těžký schánět jako lidi. A jsou tam vlastně dvě otázky a já nechci jako spojovat nebo něco vkládat do úst, ale ne, neříká to něco o té struktuře české ekonomiky, jakože jestli se bavíme jako ekonomové o tom, že jestli je dlouhodobě nedostatek na trhu práce, tak přece musí být nějaká odpověď toho trhu v podobě jako řešení. A jako jestli se bavíme o tom, že jsme montovna, je to tak? Nebo když se bavíme, že v montovně chybí dělníci, proč se tam nedají prostě automatické linky a ty pracovníci se neuvolní hmm, hmm, jako tady, do jiných trhů? Jo? Já nevím. Tady možná ještě by stálo za to doplnit, že v těch posledních letech ty firmy to měly ještě o to těžší, ohledem na to, jak vysoký byly úrokové sazby. Jo, Přece jenom za a to 7%. Jsem zapomněl, to je jako další položka, která v tom seznamu věcí, co je samozřejmě je, Že vyšší sazby po, jako chvíli, chvíli, to bylo v pohodě, jsme si měl nasmluvaný úvěry, ale jak je to dlouhý, tak, tak to je další položka v tom seznamu. Ale s tím vláda nic moc neudělá, že jo. jsme, nejsme Václav Klausovi, jsme si do seznamu v proudu z těch opatření na první místo dali zrušit inflaci a bude všechno v pohodě znova. A prostě to vláda udělat nemůže. A může k tomu samozřejmě, to může něco pokazit. Jo? Jako s inflací ne, že by neměla vláda nic společného, ale tady, tady bude muset počkat na centrální banku a spíš, spíš tomu neškodit úplně. Ale Tohle je možná pro menu, ale když hmm. centrální banky, jako teď to je jedna z těch klíčových otázek, a my to vlastně de facto hmm. slycháme od těch klientů, který teda řeší, jako co bude dál, jestli přece jenom jako s na ty čísla, které chodí z české ekonomiky, jestli by Nebylo lepší trošku ty ruce ještě víc uvolnit a pokračovat v tom trendu snižování saze po tom půlprocentním bodu, anebo být patrnější, protože přece jenom to je debata, která se tady jako už vede několik měsíců a zatím teda většina představitelů banko hmm. bankovní rady jako začíná být spíš opatrnější. – Takže tak. jenom, abys to neměl teda moc složitý. <laughs> – <tady, laughs> to je <tady>, klasika <laughs> tady, jo. – Jsme Montovna nebo ne, co s tím, jaká je struktura české ekonomiky jak do toho zasahuje Centrální bankovou úrokový sazby, nic složitýho. – Nic tak Začneme od sazeb se řeší hlavně služby pořád, tam ten otazník je, zase tam, tam ten agregát vypadá hezky, ale v tom rozkladu na zboží služby tam ten otazník kolem služeb pořád je, jestli tam není nějaký inflační potenciál. A ono to jde ruku v ruce právě s tím trhem práce, že jo. To znamená, montovna už dávno nejsme, a jsem teď s jedním developerem a jsme udělali takový hezký projekt a vozí mě zatím, nebo vozí, zatím jsem byl v jedný té jako obrovský výrobní hale, já jsem už vevnitř nikdy nebyla, jako nevím, co se děje za, těma zdma, ale prostě nemá to okna, že jo? vidíš to podél cest a v těch ne, velkých to... výrobních parcích. To je masakr, to je prostě, já jsem si představoval, že tam někde jako chodí skladníci a s lopatama tam přihazují krabice, ale to, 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 je strojů prostě, a oni, oni se nějak jako moc ne, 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 nechlubí tím, že by řekli, no to je super robotický AI centrum něčeho, ne, protože no, to je prostě automatizovaný sklad, jako pará, je to, frč, to tam prostě v objednávky automaticky a je tam jako ty desetitisíce uh, balíčků, prostě lítají ze strany na stranu. Fantastický. Ale uh, to prostě, to, to, už, to už není jako montovna, jo, to fakt si jako mm. nedokážeme představit, že, uh, že Českou republiku bychom za montovnu asi do, nedokázali už označit. I ty, i ty tradiční odvětví jako automotiv u nás. Vlastně, ano, pořád zaměstnává jako dost lidí na, na věci, které bychom mohli označit za montování, ale vlastně to není v 1960, to se změnil brutálně. A já, já jsem to vlastně nikdy jako neviděl, že člověk sedí v tom svým pohodlném ekonomickém křesle a když tam jako běhneš do těch moderních průmyslových provozů, je to paráda. A, a, takže to si myslím, že už asi bych Českou republiku za Montouru neoznačil. Ale jak to souvisí s těma lidma? A, ekonomové vždycky samozřejmě si motivíra kudla v kapse ve chvíli, kdy někdo řekne, je nedostatek práce nebo je nedostatek bytů. Prostě to, to je nesmysl. Jako v tržní ekonomice neexistuje nedostatek. Pokud můžeš nechat fungovat cenu, tak prostě není. Pokud nechceš začít nastavovat a někde cenový stropy, hmm. tak prostě nemůžeš mít nedostatek, nebo jako můžeš mít chvíli, než si toho na tom trhu všimnou, ale to by, to by znamenalo, že jsi jako chytřejší než ty, než ty borci, co tam na tom trhu makají a špatně nastavují cenu. Jako říct, že na trhu nedostatek je nesmysl. A to spousta lidí tím vždycky trollí kohokoliv, kdo ve firmě řekne. Je nedostatek lidí. Ne, malým platíš. <tíš>, a, no, ale to, to, to samozřejmě ten růst mest je něco, co ty firmy pochopitelně neradí úplně vidí. A, a tak, tak jim přidej. Nicméně, já jsem přesvědčený o tom, a myslím si, že většina z nás nervou, že přestože nemůžeš říct nedostatek lidí, tak jsi schopný říct, že tady máme silný umělý bariéry k tomu, aby lidi, kteří by na tom trhu bývali, byli mohli být, tam nejsou. Hmm. což jsou ty věci, kdy jsem říkal, jste jenom kvůli tomu, že stát prostě není schopný spočítat a zařídit, jakým způsobem líp zařídit předškolní péči, tak prostě ti vypadává z trhu práce jako neuvěřitelné množství a, lidí. A ten důsledek je ještě navíc dlouhodobě ekonomický. Ale fakt, jako kdybychom se volili, oni jsou lidi, kteří máme hromady lidí, kteří Kdyby, kdyby nechtěli pracovat, tak je to jasný, ale my tady máme hromady lidí, kteří by chtěli pracovat na tým mateřský, chci hmm. pracovat, a nejde to, to je, to je divný, jo? To, je, to, je ten, to je ten mismatch. Máš tady hromadu lidí, kteří by chtěli pracovat, ale jsou ve vězení za nesmyslné zločiny. Máš tady hromadu lidí, kteří by chtěli pracovat, čekají takhle na hranicích, říkají: Já chci pracovat, a firma říká: Já bych chtěla, abyste u mě pracovali, a tam stojí úředník a říká: Ne, ne, to nejde, zase jste se jako jo. A, a teď jako to jsou ty umělé překážky, které by se daly odstranit, a to je to, kde vlastně dokážeme říct, jako mohli by být lidi, ale fakt jako ekonomicky nejsou lidi, není úplně, uh, úplně rozumný argument. A, uh, a stejný je to s těma bytami, mimochodem, Ty prostě to nemůžeš říct. Je, jako, nedostupný bydlení, prostě má jako drahu, nebo nedostupný, můžeš říct, nedostupný ale nemůžeš jako no. nejsou, ty, nemůžeš říct, protože prostě jich tolik, kolik je a akorát to... Akorát jsou, jsou, drahý, pak jsou víc, drahý. Vlastně no, no, no. víc těch kupujících, než kolik je těch A, a ze stejného důvodu, důvodu si schopný najít ty úplně nesmyslné regulatorní bariéry, které brání tomu, aby jich bylo víc, no. Prostě no ne, ale tak obecně v té české ekonomice, jako ono se o tom hodně jako mluví, ono to taky nic nestojí si takhle jako zanadávat, ale když se jako tím člověk jako zamyslí, tak to budou asi strukturální problémy, ne? Protože my nejsme jako v jiné situaci, než já nevím, Poláci, Maďaři, nebo já nevím, bývalý východní Německo. Mhm. E, není tu jako problém, já nevím, s počasím, nebo já nevím, s nevzdělaností, nebo s nedostupností kl klíčových prostě Není tu problém s počasím. To... To ne, tak víš, jak <laughs> to myslím. Potíme jo? jo, no jasně, jako vedro, ale... <laughs> Že jakoby, já nevím, jo, že prostě v Bavorsku a v Polsku a já nevím, kde ještě prostě není jako nejsou věci úplně zásadně jinak, že my si zanadáváme, nejsou lidi, tak ona ta nezaměstnanost není buchví jak vysoká ani v tom no. Německu, ani v tom Polsku. U nás je o chlub menší, OK. Když se budeme bavit, já nevím, o investičním Aha. prostředí nebo možnosti jako výstavby bydlení, aby se třeba lidi Aha. mohli jako stěhovat za prací, tak ten růst cen nemovitostí zase u nás je trošku rychlejší, ale jako není to, že jinde by nebyl, jo. Zároveň, no, máme jo. výrazně nedostupný bydlení, tak jak se měří. No. Takže jo, chodem, tam je. A... Ale furt platíme jako, že průměrná rodina v Praze mm. Ford platí jako o 10-15% bodů svých ročních příjmů míň na bydlení než třeba v Nichově. Jakože jsou města, kde je to podstatně horší, ale ta česká nátura je taková, Ježíš Maria, my máme prostě hrozně těžkou startovací, startovací podmínky a proto nerosteme a proto je tady jako nějaký problém. Ale jestli jsou to jako bariéry v podobě, jako neefektivních regulací, tak to zrovna je něco, s čím by vláda mohla pomoct. Jasně, oni nemůžou zavolat Michlovi a říct mu, sníž sazby, ať podpoříš investice a investice a spotřebu Můžou, na a Jak důfáme, dů... že neposlouchá. <laughs> <že jo? laughs> no jasně, ale jako tohle by se zrovna řešit dalo a mně přijde se to jako neřeší, že poslední roky jsme se vlastně, tu komunikaci od vlády mm. prostě byla zaměřená na to, jestli někde přidat učitelům v září nebo v lednu a prostě ušetří se 8 miliard, ale jako neslyšeli jsme nic o tom, jako že jo, stavební řízení v České republice podle toho, jak to měří Doing Business Index, prostě je 165. nejhorší prostě na světě a v Zambii je prostě jednodušší jako povolit prostě stavbu, než než prostě v Praze. To slycháme pořád. Ne? No, to... <laughs> no, ale tak to nemůže být přece takový problém to změnit. No, je tě... to je hrozný problém, no. Tam... Já jsem kolečko po všech těch stakeholderách a, a všichni prostě o, o tom všem ví a nikdo není schopný s ničím No, tam, tam tam jsou strašně moc jako, a, propojených problémů, kdy ty řešíš, prostě, že aby na zase zastřelil územní plány a to je prostě a jako šílený je, že teda jako územní plánování, máš hasiče prostě, který jako, když budeš chtít jako změnit ty drobnosti, tak zase jako všichni schoříme, že jo. Máš jako spousty problémů, kdy ty si potřeboval udělat deset věcí najednou, yeah. ale to je zase velká revoluce, takže všichni přichází s takovými těma malýma záplatama jako tak, jak bychom lidem řekli, že s tím něco děláme, tak jako zregulujeme Airbnb a, a mm. budeme mít jako v čárku, že jsme dělali něco s dostupným bydlením, nebo tady postavíme prostě obecních bytů a, a napíšu si to do programu, že jsem zařídil obecný bydlení. Ale jako, ty, ty, ty velké věci jsou, jsou šílené. Prostě nejsme schopni jako, měnit územní plánování jako takový. Mění ten systém tak, aby v rámci toho územního plánování jsme motivovali lidi víc jít do rizika ty starosty, aby jako, jsme víc stavili, než nestavili. Ty když nic neuděláš, tak nic neskazíš, ale ve chvíli, kdy necháš někde někoho něco stavět a je šance, že se něco... Tak jsi jednou nohou v kriminále, ono se nikomu, nikomu, nikomu do ničeho nechce. Ty fakt musíš udělat hromady věcí najednou a vlastně jsou všichni dost... Ne všichni, jsou, jsou lidi, kteří jsou v a tom hodně aktivní a všichni jsou z toho strašně... Uh, ztratili tu naivitu hmm. uh, a mají maj pocit, že že v tom stavění se nic moc nezmění. Ne. Bohužel, jsem si taky říkal, to musí být jednodušší, hmm. ale tak postupně, když člověk jako je, jako, poznává jako, ty lidi, je, kterým jsou v tom mnohem díl a rozumí tomu nekonečně krásnější než já a říkají, počkej, počkej. No, mě, oni tě můžou vyčekat, že, že on tam, hmm. jak, jako nechci říct žába na prameni, ale prostě člověk, který to má třeba někde na starosti, ví, co s tím, tak on když hmm. prostě ve vládě bude prostě názor ceremonu nesouhlasí, jak stačí prostě počkat až pět let, a hmm. pak se to vymění vlastně a třeba ta další vláda to řešit nebude. Ale jakoby jenom se, to, to je možná poslední otázka, jako v této oblasti, se nezasekneme to toho bydlení, tak um, budeme čekat teda na nějaký set opatření, který řeknou, tak tohle je prostě 20 největších jako regulatorních překážek, který brzdějí tu českou ekonomiku hmm. a ty bychom se měli snažit jako co nejdřív vyřešit? Máme s něčím takovým počítat? Uh, um, já si myslím, že úplně ne, no. Vcela, vcela upřímně, si myslím, že zrovna třeba tady v té oblasti se toho, se toho tolik nestane. Takže to byl a... jako je začarovaný kruh. No tam je, v docela, tam je docela začarovaný Budeme kruh. Budeme řešit radši otázku zdaní tichýho vína a místo toho, aby jsme řešili třeba důchodovou reformu. A tak to se řeší, ale já, já... Mám jako 101 kritiku vůči tomu, co současná vláda dělá, ale, ale jako nemůžeme říct, že se neřeší duchová reforma, a ještě naopak jako hmm. v, té části vládnutí. Tam zrovna změny přišly, že jo? Kde, jo, jakože to mi přijde, že se to, se to, děje, že, že jdou do rizik, sice prostě se to na konci nepovede, ale tak jako chceš digitalizovat stavební řízení a máš jako... Uh, že, že to není, že by něk, některý ministerstva víc, některý méně, ale že by chtěli něco vysedět. Prostě ministerstvo dopravy jede věci, které jsou viditelné. To podle mě bude jeden z momentů, kde budou politologové asi ukazovat, že budou schopní ve vládě fyzicky ukázat ten kilometr, kvůli který musíš rychleji za rodičema hmm. a, a, lidi z toho budou mít radost. Možná to není úplně fair říct prostě, že ten dokončený kilometr je vždycky tvůj, když to nastartovala předchozí vláda a podobně. Ale, ale ne, že by se, ne, že by se nic nedělo, všude byl ten začarovaný kruh, ale jsou oblasti, kde to prostě z nějakého záhadního důvodu vypadá, že s tím není schopný nikdo hnout a, a zrovna v tom stavebnictví to vypadá, že to je začarovaný kruh. No. Hmm. Ale ne všude, ne všude. Nějaké věci se dějou. Uh, a já jako nejsem naivní, já jsem čekal, že si vláda vezme našich 37 opatření tady a tady těch našich, několik jsme měli předtím. A, no, ok, díky. Přijde <laughs> Nerv ner, říká, sorry, my jsme se tady, z pět lidí jsme si tady podali ruku, řekli jsme si, že se, se, se vším souhlasíme yeah. a že že prostě náv, náš návrh na to, abychom se podívali na revizi toho, proč máme 6200 obcí, tak starostové řeknou, no tak, Pardon, vážení členové politické strany, co se jmenuje starostové, možná nebudete už starostové, to prostě jako ne, nejsme hloupí, že jo, to, se, to jsme věděli, že se nestane, ale to ti nebrání tam ten návrh dát a, a zkoušet ukázat, nebo možná bychom zjistili některé ty věci, teď, uh, teď jsme dostali pár otázku, jak jsme některé ty věci spočítali, no a jsme nevěnovali tohle prostě vypočítávání věcí, u kterých jsme věděli, že nemá šanci projít. Jo? A to jsme byli sami proti sobě, děláme to tam zadarmo v volném čase a představa, že budeme jako napočítávat něco, co víme, že má nulovou šanci na to, že by se mohlo projít. Oni, no tak jak jste to spočítali? No? Tak ty si myslíš, že by to tohle co to mohlo jít a pokud uvidíš, tu chuť vlády s tím něco dělat, tak tomu věnujeme všechny čas. Zapojí se univerzity, zapojí se jako neziskovky, zapojí se jako celý ten sektor, fakt se snaží pomoct, aby ta, ty politické opatření byly co nejracionálnější, když už je chtějí dělat. ale na začátku, že bychom měli nějaký jako extra, k něčemu jo, ale že bychom k některým těm budou měli nějaký super podklady, že to si tě jako přes řekneš, tady by možná nejspíš mohlo něco být, protože máme nějakou zkušenost. Ale ale nemáme jako některé ty věci super spočítané. A možná to říkám proto, možná bychom zjistili, že třeba nedávají smysl. Jsem to vždycky u stavu policistů. No? Tak ty, jako přes palec vidíš, že máme na hlavu víc policistů než a že kdybychom jsme jich měli stejně jako v roce 2013, tak jsme neměli o jako nic vyšší kriminalitu. Tak si říkáš, dobrý, nestalo by za to se na to podívat. Hmm. Stojí to nějaký peníze. Je to prostě jeden sektor, na který by dalo smysl se podívat víc. No a teď uh, prostě kdybychom se podělili, tak třeba zjistíme, že to není pravda. Třeba zjistíme, že jako potřebujeme, že se mi nám jenom zdá opticky, že jich je méně v ulicích, přestože jich je. zaměstnáváme víc. Možná zjistíme, že se něco výrazně změnilo, že, že jsou jako vnitřní hrozby, o kterých ani nevíme, ale řekne, počkejte, my musíme být připraveni na něco, o hmm. čem jako tolik netušíme. Takže možná bychom zjistili, že některé z těch opatření by třeba ani nedávaly smysl, ale u některých prostě to bylo zařízené na začátku. Nejde, přesto nejde vlak, neexistuje, konec. a myslíš, že v tomhle hraje třeba i roli to, že ve vládě je pět stran? Hraje velkou, no. Bejt vypadalo by to možná pro vás příznivěji? O, tak je to, je to samozřejmě jednodušší, já neříkám, jestli je příznivěji, že záleží, který, který tam by tam to zrovna a, ke kterým opatřením, jo. Ale prostě tak, jo, tak počty starostů nebudou redukovat starostové a, a lidovci mají prostě problém s konopím a, stě... a, a, a se seškrcením se od... dotací zemědělců no a, a vlásatě čímkoliv dalším. A, jako. a ODS prostě to jako odmítala jakýkoliv snahy o z, návrat zdanění na úroveň superhrubí, který tam některý kolegové navrhovali. Že... Jsou prostě věci, kdy záleželo by samozřejmě na tom, kdo by tam byl, tak stejně, stejně by ne, neprošlo, neprošlo všechno. Ale ten fakt toho, že se na vše musíš domluvit v pěti stranách a ještě musíš vyhandlovávat některé věci, tak samozřejmě roli hraje, ale na druhou stranu já si myslím, že kdyby se mě zeptal na tohleto tři roky zpátky, jak to může dopadnout v pěti stranách, tak bych ti řekl, že když se tady budeme bavit v roce 2024 v jeho druhé polovině, tak tahle vláda už tady nebude. Aha. Že čistě statisticky pět stran v relativně divoký době že dokáže dovládnout dokonce, což ještě uvidíme, hmm. a je strašně nepravděpodobný. To je jako politologicky výjimečný, že by se něco takového stalo. Takže mě to na konci dne docela i příjemně překvapilo, že jsou schopní se domluvit a že občas, to jako sami zamyslete, občas, když vidíte v televizi ministra, tak musíte chvíli přemýšlet z je strany. Hmm. A takže, hmm. Že vlastně docela působí jako jeden člověk. No. Hmm. Což jako je docela dobrá vizitka, ne? Ve výstorku. to je ono. V mezinárodní politice třeba úplně. Jo? To, je jako, to, to je fantastický, to si myslím, že je docela úspěch, kterým půjdou do voleb, kde budou říkat, ale v té mezinárodní politice jsme všichni táhli za jeden pro vás. Vlastně hmm. žádný spochybňování Ukrajiny, Izraele, hmm. prostě všichni jako jeden muž. V té vnitřní už je to těší, tak Jasně. tam už prostě se hádá, jedni chtějí euro, druhý ne, a jedni chtějí tohle, tamhle to, a tak to je přirozený. Ale na konci dne, jak říkám, u některých ministrů si nespomeneš, který jsou strany, což je poměrně hezká vizitka. No. Co kdyby jsme se teď vrhli na aktualitu, rozpočet, návrh rozpočtu na rok 2025. Vláda ho představuje jako investiční, prorůstový. Mirek Kalousek ho okomentoval jako účetní zoufalství lidí, mm. kteří vůbec netuší, jaké systémové změny by měly do fiskální politiky promítat. Jak to vidíš ty? Um, číselně. Aťka, kudy chodím, tudy opakuju čísla, protože podívat se na 230 miliard je jako jedna věc. Jeden náš pejvalý kolega taky vlastně, tak hned prostě přispěchal do médií s tím, že s tím letím rozpočtem to znamená, že vláda za ty roky vládnutí udělá sekeru přes bilion, to jsou prostě nesrovnatelné čísla z minulostí, tom, co nám vyrostly ceny o co nám vyrostlo HDP. Stět... Slušný ekonom srovnává relativní veličiny, takže to musíš porovnat typicky k HDP. Že? Takže zase máš jako nějaký jako deficit HDP nebo dluh HDP. Ten deficit k HDP jsme měli pochopitelně menší, snižuje se nám, teď se dostaneme někam na 2,1, něco jako jo. A, ale měli jsme ho proto, protože. Na začátku před pandemí 2018-2019 jsme byli zhruba na 26% příjmů k HDP a 26% výdajů k HDP. Jednou příjmy nad, druhý potom výdaje nad. Takže jsme měli jeden malinký přebytek, jeden malý deficit. Jsou tam i nějaký problémy se strukturou, jako odkud ty peníze šly a tak dále, ale i když prostě se podíváme fakt jenom na to finální číslo, tak 26-26. Tak Pak přišel COVID a ty výdaje nám vyskočily na 32% HDP. No, to, to, je, to, je, ta díra, kterou jsme si udělali, a si nám příjmy. I kvůli tomu, že prostě lidi tolik neodváděli, ale potom i kvůli tomu, že jsme třeba právě třeba zrušili tu takzvanou Super mzdu. A nás udělali jsme si tam tu mezeru na obou stranách, ty se otevřely. Jak výdaje, tak příjmy. Výdaje 32, příjmy klesly někam, já vím, prostě kam pod 25. A teď to, co se stalo v koncertačním balíčku, bylo, že se trošku zavřeli ty výdaje a trošku zavřeli ty příjmy z obou stran. A teď v tom vícem rozpočtu a dalším, teď už to je jenom o trošku, tam je to kosmetické na těch výdajích, ale i ty výdaje lehce klesají HDP a jsme hmm. někde na 28 a 25. Takže byli jsme 26, 26 a jsme 28, 25. Znamená, jsme o 2% body víc na výdajích a o procentní bod míň na příjmech. Teď jsou ekonomové, kteří říkají, pojďme zvýšit příjmy, jsou ekonomové, kteří říkají, pojďme snížit výdaje. Jedna poměrně zásadní část těch výdajů jsou úrokové náklady. Vlastně ty, ty, náklady na obsluhu státního dluhu jsou naplánované na příští rok na 100 miliard a těch 100 miliard je docela raketka. Jo? To, je... to je super hrubá mzda? No, no. To, to je na té druhé straně možná problém. Zbytek českých 45% deficitu jenom z těch dluhů. No, no takže tyhle ty dvě věci dohromady by ten uh, by ten uh, rozpočet srazil, Ale z tím, zatímco s daněma můžeš něco udělat, tak nic neuděláš s úrokovým nákladem. Hmm. A tam, musíme, tam můžeme volat jenom do té a doufat, že Aleš Michal <laughs> vyslyší ale, a věřit, že nevyslyší. Ale uh, mimochodem, tý, uh, jsem vůbec nevěděl, ale že Maastricht nás. Uh, plácá přes prsty za to, že u nás může minister financí přijít na jednání bankovní rady. Teď teďka o tom psal Jirka Švarc, mladší z nebo psal hezký článek do, myslím, že do, do, hospodářek, kde, kde, píše právě o tom, že Maastricht. co se nelíbí, že, že, že jsme, že nejsme nezávislí. Což, je, euro, ne? To což je, to ten článek. No, ne? No, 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 což, je docela, docela zajímavé. ono to bylo o digitální euro až na konci, mm. ale je tam to prostě tohle zmínka. A no to je jenom, jenom na okraj. No takže ty máš 100 miliard, což dneska kolik máme, jako 79 miliard je procento HDP, a je jako víc než to je polovina toho problému, co máme ve výdajích, je něco, s čím ani Mirek Kalousek by nedokázal nic udělat. Hmm. A to prostě to, to tam je. Ale A jako brát si rady od Mirka Kalouska, co dělat s rozpočtem v posledním roce vládnutí, jako Ale <laughs> tak ona, je to částečně trošku <laughs> asi jako taková předvolební kampaň, já nevím, jestli nakonec tu stranu složí nebo ne, ale, <laughs> ale, ale jako dobře, jako proč ne. Uh, je potřeba, aby, aby lidi tepali ze všech stran, hmm. jsou to politici, potřebují slyšet rozdílný nápady. Mě by teda zajímalo, co by byly ty věci, kde by to našel. Prostě fakt jako místo toho říct, já bych to zvládnul za míň, tak říct, jako, která ta položka? Hmm. Která, která ta položka by to byla. Já bych taky si myslel, že tam dokážeme něco najít. Ne všechny ty věci z těch našich nápadů, jak na straně výjdou, tak příjmu vláda udělala. Takže uh, ne, že bych nedokázal ještě jako nějakou miliardu tu a tam najít. Ale když někdo říká, že by to mělo být o 100 miliard mín, tak kde? No. A teď hmm. jsou, jsou strany jako, já nevím, Okamura, který ti řekl, no my bychom nezbrojili, protože tak jako co, jako, že nám je jedno, že sem přijde Rusák. Ale pokud nechceš měnit 2 HDP na obranu, pokud jsi slíbil v minulosti důchody, jaký jsi slíbil, tak hmm. ti tam fakt ten prostor moc úplně nezbývá. A mimo nějakých těch kosmetických věcích, já fakt jako nevím, politicky, realisticky, jo, z pohodlného ekonomického křesla bych škrtal lecos, ale Reálně politicky, co z toho by se dalo významně ještě snížit, když tam máš to na ten úrokový náklad a slíbený důchody, slíbený učitele a slíbenou obranu. To je, hmm. jako, to, to, to je prakticky skoro nemožný. No, no a ty, tak máš teda teď dolů, ale jenom se chtěl říct, že prostě jsme se dostali z té velké díry, postupně se to zavírá a jasně v absolutních číslech to vypadá, že rostou vý, vládní výdaje ty vý, nebo ta výdová stranka státního rozpočtu ale v těch, v těch, procentech z dva, 2023 lehce zrostla a vlastně 2024-2025 v tom rozpočtu klesá a z těch 32 vlastně na 28 hmm. a z velké části ten rozdíl oproti do roku 2019 jsou rokový náklady, se jako zas tak moc nezměnilo. Vlastně, kdyby tady s náma seděl uh, nějaký echt levičák, hmm. slušný ekonom, tak, tak bude nadávat na ten rozpočet, že ty výdaje jsou malý, že by jako stát měl jako je zvedat, že naopak, že škrtíme. A, a tak on a, a, měl, by, měl, by docela, měl by docela pravdu. A on ne? nemusí být jako levičák, ne? Jako, když se na to podívám jako z pohledu prostě investičního bankéře, tak pokud by teď stát prostě přišel, on za teď desetiletý český dluhopis, kolik to je teď? Vím americký, ale český <laughs> si Já <jim laughs> tu... Tak jako řekněme, to bude někdy okolo 4%, tak jestli já se jako na 10, 20, 30 let, za tenhle úrok, který je teda docela vysoký z pohledu teda státního dluhopisu, takže jako je to zajímavý minimálně pro ten nákup, ale to jedno. Když bych se jako stát půjčoval za 4% procenta, a prostě dělal investice, které hmm. přinesou 3,6, 4,1, tak se to jako furt může vyplatit a, a jo, že možná koukat se na, tu, na to, že prostě tak, utratíme o 230 miliard víc, než si tučíme, teda než, než jako vyděláme. Jako, On to nemusí být nutně problém, ne? Jakože... Ale no v tom státě se to strašně špatně měří. My hmm. máme samozřejmě nějaké měření toho, co ti přinese koruna ve školství a to si přiznejme, že je víc než 3,5% skoro vždycky, takže no. jako, pokud to samozřejmě nenaházíš na úplný nesmysl a začneš a, jako... jako že bys splošně zvyšoval tabulkový platy, nerozlišoval kolik bere matikář, no. fyzikář a třeba výtvarkář a to, teď nic to, proti tomu samozřejmě, jo, ale jakože že těch Tak to mě... Změr... To, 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 naštěstí máme jako v tomhle relativně, nebo v někdy naštěstí to školství decentralizovaný. Nicméně dokážu si představit, že bychom udělali jako projekt mléko do školy za 10 miliard a to, asi bych jako tam jo, ten výnos 3,5% nenašel, ale obecně prostě řekněme, že v tom školství ty výnosy vychází docela slušně, ale jako jak tě vycházejí u dálnic, jo, tak tam si tak nějak říkáme, že asi jo, u té infrastruktury dobrý, ale jak to, jak to změřit, u těch, těch, těch státních věcí to není. A jak ti to vychází u obrany, jo? Hmm. Část těch investičních výdajů, a to je to, co zmínil Honza, když říkáme to pro investiční, je to největší investic, je to 250 miliard na investicích, tak to vypadá bombasticky. Ale, ale našlorovává v opozici má pravdu, když říká, no, jako máme tam ale počítat obranu. Zase nemá pravdu v tom, že ona se tam standardně počítat má, protože i, i na to někdy ze dva má a, nás zavazuje k tomu, aby jsme nejenom měli 2% a to bylo volej živá, ale aby jsme měli 20% z toho v investicích. A, yeah. Takže oni tam nějaké investice jsou, tam vývoj, výzkum a tak dále. Ale jako když, když zmodernizuješ a, výbavu koupíš koupíš jako lepší tank, tak je to investice, není to investice. Mm -hmm. já, já chápu takový to, že to je jako investice do obrany. A když budeš doma, koupíš si tam lepší zámek na dveře, tak ty si asi doma obhajíš, že to je investice. Ale. V ale ten ekonom ve mně říká, já, no, jako já ji mám nadefinovanou trošku jinak, jo, že vlastně by si čekal ten jako měřitelný výnos, jo, tu kapitálovou investici. Takže tahle debata je strašně těžká a, a obě dvě strany se můžou hádat do nekonečná, protože já, já fakt jako nevím, jestli, jestli lepší tank je investice nebo není. Každopádně na toto to tak počítá, chápu, proč to tak mě, ale nemůžeme si představovat, že to je ta investice, která prostě hmm. vynese. Jasně. Ten jako, měřitelný peněžní nějaký cash flow v budoucnosti. No, ale tak se pojďme vrátit k těm investicím, které by to přinést mohly, protože to jako já vnímám, jako že podle mě mnohem zajímavější debata, než jakoby, ušetřím tady dvě miliardy prostě na vytápění prostě veřejných budov. Ušetřím tady, já nevím, miliardu na tomhle, ale spíš se jako pobavit, jestli jsou tu oblasti, kam kdybych jako skutečně, OK, na úkor toho, že ten rozpočet se nebude vyrovnávat, prostě neinvestoval dalších 100-200 miliard, v dalších deseti letech s tím, že by to hmm. mohlo tu ekonomiku vlastně nastartovat, což hmm. je vlastně ta naše, to naše nosný téma dneška, že bez těch investic se těžko roste a to platí jak pro firmu, platí jak jako asi pro investiční portfolio, že jo. Tak jestli jako něco takového jako nenajdem, jasně, já bych nekupoval tanky, Blackhawky, antiradarové systémy, ale tak dobře, jak jsme se pobavili, že vzdělání, dobře, ale jako jsou nějaké další oblasti, které by mohly jako v ozovkách tu ekonomiku jako nakopnout, kdyby tam stát, jako, nebo ne stát, ale třeba no. stát v kombinaci se soukromým sektorem více jako investoval, že vidíme, že ve spoustě věcech zaostáváme za Amerikou, za Ázií. Nebo klidně zkombinujeme státní sektor s tím soukromým, že jo. to taky není nic. Ne, právě ta, ta otázka je vždycky, jestli to chceš tlačit tím státem, anebo jestli chceš nechat tu investiční aktivitu aktivitu dělat trh, ten stát je přímo čaříší, protože když prostě vezmeš bilion a uděláš něco, hmm. a to je jako dobrý, no tak se teď se řeší tyhle ty velký bilionové věci u nás, já si nevím, kde na to kdo chce vzít. Naštěstí ta debata se posunula, teď se spíš řeší financování těch bilionových věcí, už zapať pán Boje, už to není fakt jenom jako postavíme nový jedený bloky, ale máš prostě jádro, Boom, prostě bavíme se o bilionech. Máš vrtky, tak prostě vysokorychlostní tratě jako v, fantastická věc, a jako boom, bavíme se jako v těle těch v číslech. Máš dálnice, prostě tyhle infrastrukturní věci smysl dávají, pochopitelně, a i v tom nějakým klasicky liberálním slova smyslu, tě, pokud nejsi úplně anarchista, tak stát má udělat tu infrastrukturu a zbytek, ať investuje, ať investujou a soukromí firmy. Nicméně my jsme tak trošku schizofrení, protože na jednu stranu typický český komentátor, volič, a nevím, a člověk, co jde do podcastu, ti řekne potřebujeme být jako ty Poláci a sypat ty peníze Takhle zvoken a na okay. druhou stranu ti řekne to je diletantismus mít jako 250 nebo 230 miliard schodek v době, kdy tam z toho 100 miliard dělali úrokové náklady a byli jsme vyšší důchody. Já bych to posekal ještě víc. Tak prostě buď budeme chtít schodek jako mají Poláci, kteří mají letos kolik? 6,5-7%? Hmm, a nebo, nebo to budeme stahovat prostě na naše vlastní pravidlo rozpočtové odpovědnosti a dáme si 2% a budeme chtít ještě míň. Zde tady, tady průměrný český vole, hmm. nemám to změřený, podle mě volá potom, že stát má vytvářet přebytky. No. – A rozdávat hmm. peníze. – Ale prostě... Tak no, pře... v Německu to šlo ještě před covidem a úplně s klidem? Uh, – Co šlo? Jako, no, utra tak přebitky, přebitky. To, já vím, ale, ne, ale nemůžeš utrácet to zároveň mít ty přebytky. – No to To ti nejde nikdy. No. Jo. Si musíš vybrat. A ještě úplně nejzajímavější debata v tom je v kontextu eura, že máš některý neminovaný ekonomy a veřejný komentátory, který ti říkají, podle mě je potřeba se z toho proinvestovat. Z krizi je potřeba se proinvestovat, potřebujeme to tam celý nadspat a zároveň nejdůležitější věc, kterou musíme udělat, je přijmout euro. No to ti prostě nevychází, protože jako, buď jako, budeš plnit mástrych, nebo nebudeš. A nebo by si musel se z toho vykroutit, řekneš, rychle ho přijmeme, ať a to můžeme vystřílet jako Ale to je pra, To je pravda, Nemusíš musíš asi rovnou říkat Řecko, jako, ale jako, jako, Poláci, nebo to si vzdáme euro, jako, jako Poláci. Jako jo, se, 7 zajímavé. HDP ročně, to je fakt jako hodně, si jako můžou dovolit a mít, a jsem se zvědavý, co ty Poláci s tím budou dělat, až si řeknu, tak teď už máme nainvestováno, tak pojďme šetřit, to se v životě nemůže jako si může dovolit jako... Amerika, že jo, ale no. to je úplně ale... jiný případ. Já Polákům fandím, ale otázka, co jim to zadělá na problémy do budoucna. No ne, ale tak ten argument těch jako euroařů v oblasti těch investic je, že když přijmeme euro, tak budeme mít nižší úrokové sazby ale levnější jakoby vlastně... investování na dluh. Těch 100 miliard by nebylo 100 miliard, to je musím jiný, no. To mimo fakt, jiný no. už dneska neplatí, platilo by to poslední rok, dva, ale dneska už ty sazby jsou jako podobné. A hlavně se zapomíná, a to mě občas jako zaráží, že se to ekonomové a zapomínají na to, že ta výše úrokových sazeb jako má nějaký důvod. A když máš jako inflační vlnu a zvyšuješ kvůli tomu úrokové sazby, tak si pak jako stěžovat, že si nemůžeš jako půjčovat levnějš, ale tak proto se ty sazby zvyšují. To není jako, že si to prostě Ate. dají na tabuli v a. a řeknou koukej, jo, a hotovo. Jasně, ale a to, tam má... nějakou, máš tam, nějakou, rizikovou přirážku jasně. U českého dluhopisu proti tomu evropskému. máš prostě Němce v zádech, kolik to, je, vzádech, kolik to, je, tam to je, bude. Kolik to je, ne, no, ne, deseti, desetiny procent, jasně, za 20 let no, je to spousta peněz, ale jako. Ano, se stačilo podívat na to, jak probíhaly ty debaty v rámci Rady ECB, tam bylo vidět, jaký je tam prostě bytostní rozdíl sever versus ten no, no, protože v Estonsku tam prostě je, hoší, je tak ne. co s tím budeme dělat? Hele, sazby sa, sa jako jako ani ne procenta, já bíš. mám inflaci 15, jo, tak nechcete tak... se na to podívat. Ve Francii 3. <laughs> Hele, tady, tady u nás prostě ten kremán stojí furt stejdi, tak to blbneš, jo? A hotovo, no, což by hmm. jako byla ta naše situace. A to asi... No ne, to, to, to pravda je, ale tak... Uh, o něco nižší by to asi bylo, prostě vlastně asi je fakt, že bychom možná vstoupili s nižší možná by… No, že, já, si, já, já si nemyslím, že to může převýšit i některé náklady, mm -hmm, ta debata mm -hmm. je těžká, ale spíš mě jako fascinuje ta schizofrenost toho, prostě pojďme to roztočit, proinvestujeme se z krize a zároveň chci přijmout euro. No. To ti to úplně… – Což fakt jako, nebude, no, když nesplníme ty kritéria. My ten zákon rozpočtové odpovědnosti, který jsme si ve 2017 udělali, tak je tam nastavený ne úplně náhodou na 55%. To není jako, že si tehdy Andrej Babiš hodil koskou na dračí doupě, ale prostě hmm. to, je, to je mastery, že jo? To je první kulaté číslo nebo půlkulaté číslo pod 60%. A to fakt není náhoda. A my je plnit musíme, že jo? My jsme se k tomu zavázali, že přijmeme euro. Takže fakt jako to není, to není žádná divočina, že chceme ty schodky snižovat a dostat se na nějakou udržitelnou hmm. trajektorii. Kvůli tomu máme Národní rozpočtovou radu, kvůli tomu tam jako můj mír s dalšíma sedí, hmm. aby, ty, hmm. aby, ty, věci hlídali. Dneska mimochodem budeme vydávat komentář k návrhu rozpočtu. Hmm. Těším, Já, se, těším, těším na, se na, na je jejich velkou zprávu brzo. Dneska hmm. na, zrovna za náma přijde večer na návštěvu jeden jeho zaměstnanec a budu z něj Vytáhovat informace a jak, jak dopadne, on mi to samozřejmě nikdy neřekne, ale jak dopadne ta velká zpráva, což je ultimátní dokument. Já, já vůbec nevím, co bych ve škole učil a v některých předmětech, v některých hmm. uh, oblastech třeba těch veřejných financí, kdyby Národní rozpočtová rada nevydávala tu svou velkou zprávu. Uh, hmm. Podzimní, to je prostě fantastická věc ukážu ti otevřený data, všechno. A, prostě z toho vyplývá, že musíme s tím něco dělat. A mě už trošku i trápí, když prostě někdo jenom přijde do médií a řekne, to jsou diletanti, když prostě máš 200, 230 miliard, já bych udělal 30, max. A tak dobře, a tak pojď, pojď prostě. Můj Mirhamplta má na stránkách říká tomu umazavátko státního dluhu. Vlastně pojď a ukaž mi, který řádky v tom Excelu to jsou. Já jsem, cokoliv, já jsem, já jsem <laughs> fakt pankáč, já bych škrtal lecos, jo. Ale pojď, pojďme, jo? Já si myslím, že jsme nedotáhli některé věci, které mě osobně přišly, že jsou zbytečné. A tady jsme se bavili o stavebních spořitelnách a tamhle jsme se jako bavili o něčem, co jako nesmyslně platíme. Že jako já bych tam našel ještě spoustu věcí, mm -hmm. ale, ale zfak, ať si to každý zkusí, ať si každý, kdo si myslí, že tam najde těch jako dalších 200 miliard, prostě buď teda musí říct, zvednu daně, to už taky nikdo nechce říct, musí úplně nahlas, ale to je fér, takových ekonomů je dost. A nebo bude muset říct, jako, který ty řádky v tom Exlu to jsou. Hmm. Nikdo mě nikdy neposlal, fotbal to mluvím a doufám, že mi někdo pošle z ty řádky v Exlu. Jako několikrát jsem byl prostě v debati v televizi, kde prostě přišel někdo jako úplně rozhořčený a řekl, já bych ten dluh vyřešil prostě jednoduše. Řekl bych každému ministerstvu, ať prostě poměrově ušetří tolik miliard a bylo by to hotové. Zeptáš, kde? No ne, tam se dělá spousta zbytečných věcí, tak ty bych škrtnul. No a který to jsou? Hele, prosím tě, mladý, neptej no. se. Prosím. A, a... <laughs> říkej, že tam nikde neškrtnu 200 miliard. No a hlavně jako těch 200 miliard, já teď nejsem schopný rychle zavřít, rychle spočítat, kolik to je, ty by si musel na každém ministerstvu škrtnout, kolik to vychází, jako vlastně 20%. No ne, tak... ale, ale, ale budeš mít problém s tím, že jedno z těch ministerstv bude ministerstvo práce sociálních věcí. No, a 20... Procent, jako neuděláš na úřadech práce. To prostě by si musel škrtnout důchody. Takže než, tam je výjimka, no to jsi udělal ta, ta, no, ta, ta, si udělal výjimku největší položky. Takže tak, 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 školství. Ta, ja, ja. O, no tam taky ne. A tam, zrovna, a tam se zrovna ta koruna obrátí víckrát, jakože tam zrovna dává smysl investovat. a, co zdravotnictví? No ježíš, Mara, to nebyl mě, jako chcem být zdravý. A teď ti vlastně jsi jako v, dal pryč jako půlku rozpočtu. Možná je víc. A víc a v tý, a, a, jo, Ministerstvo práce se stávají věcí je no. stejně velké jako všechny ostatní, ministerstva dohromady. No. Takže ty, když vyndáš a, tohle je. ministerstvo, a jo, dobrý, uh, jsou lidi, kteří říkají, že prostě pojďme se vykašlat na úřady práce, a přitom je za volenčina víc prací, Jasně. a ty lidi by jako zasloužili, aby jich tam bylo možná víc, a nebo by byli byly placený. Ale no, jako. si prostě to prostě představují, no, no, no. že prostě přijdeš, uh, naučíš se jaký rozpočítávadlo a přijdeš do každé prostě místnosti, jako všude prostě ve veřejném sektoru, děláš NTNTky, dva špalíky, ty letíš a půjdeš do druhé místnosti takhle a takhle si myslím, že najdu 230 miliard, což ani jako nevychází podle mě. A další věc, co mě trošku jako, trošku jako zlobí je, že někdo přijde a řekne, hele, máme tady schodek 230 miliard, to je prostě a priori špatně, OK. A v zásadě to je superhrubá mzda a, a, a dluh, jo. Ale to proč, proč zrovna tyhle dvě položky? Co, co, nevědčí, když, jo. No dobře, nevědčí, a co když tyhle dvě položky jsou třeba dobře a jako no, máme se podívat no, jako jinak. S, jenom, s, jo? s jednou nehnem no, no, a jako druhá dluhe, může být dobře. No, s druhém no. jako nehnem. Mně to přijde jako hezký ukazovátko, že když se budeme hmm. dlouhodobě zadlužovat tak, jak se zadlužujeme, jak jsme se zadlužovali od covidu, no tak prostě hold, jako je to divný, ale prostě porostou splátky, ať už jako ty hmm. jistiny, tak ale samozřejmě těch úroků, jo. Tak to jako je, to, to, prostě není divný. No a jestli nám vadí, že to je 100 miliard, prostě nějakých 45% toho schodku, tak jestli tímhle tempem se budeme zadlužovat furt dál, no tak to bude prostě jenom horší. A teď se vracíme k tomu, co Dominik jako nadhodil, že to je ten přístup jako not in my wallet, kdy v podstatě podle mě každý člověk nebo téměř každý volič bude říkat, ale my nechceme, aby se tady rozhazovaly naše peníze, my nechceme, aby se ten stát zadlužoval, ale ty pak řekneš, dobře, tak my Odložíme zvýšení platu učitelů o tři měsíce. No, tak to se úplně zvláznil, že jo. Aha, a, a v zásadě jako nikdo není ochotný si sáhnout do té své kapsy nebo poslouchat, že zrovna v té jeho kapse se bude nějakým způsobem šetřit. A já to jako chápu, to je jako přirozený, ale e, asi o tom bychom se mohli bavit jako do nekonečna. Možná jako, nechci říct jako na závěr, ale asi se pomohlo blížíme ke konci. Řeši, řešili jsme tu ten rozpočet, možná jako jak podpořit soukromí nebo možná i veřejný investice, jak nakopnout tu ekonomiku, ale nás jako v das, následujících co 20, 30 letech čeká úplně jiný druh obrovských investicí. A to v souvislosti řekněme s plánem zelené dohody, mm. řekněme Green Dealu. Teď jako neříkám a priori jako špatně dobře, OK, ale to bude stát strašných peněz a tam se jako počítá s tím, že se bude jako obrovský investovat v kombinaci prostě mm. soukromý sektor, ať už domácnosti firmy, tak ten veřejný sektor, ať už jednotlivý národní státy. Hovoří se i o nějakých jako evropských dluhopisech, kterým by nějakým způsobem vydávala, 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 jako s nějak, jako ev, ev, nevím teď jako která instituce evropská. To bude stát spoustu peněz a u některých těch opatření vlastně my neuvidíme ty výnosy v podobě vyšší produktivity a vyššího ekonomického růstu, ale uvidíme ty minimálně deklarované přínosy v tom, že budeme dělat míň těch negativních externalit, takže ty výnosy budou v podobě toho, že budeme míň jako ničit životní prostředí. Jak tohle vlastně celý když, já vím, že to je těžký úkol, ale jak bys tohle všechno, o čem jsme se bavili, dal do kontextu tohohle. Rozpočet v nějakém stavu, já nevím, sazby v nějakém stavu, politická realita v nějakém stavu, produktivita české ekonomiky v nějakém stavu, relativně pomalý růst, jako a teď do toho vlastně přijdem. A budeme dělat obrovský změny, o kterých se vlastně ani moc nemluví, na to, že spousta těch cílů se má plnit jako za pět a půl roku. A my jsme teď ještě nezačali, takže jako to bude jo, jako spousta už. velkých a rychlých změn. Nějaký ty prachy už se roztáčejí, že jo, tak opravdu po babičce už jede, ale a máš, no tak to jsou prostě ty peníze, které se jako ne napočítala, že musí jít tady ještě do, do staveb a, a tady a tamhle a částečně z toho rozpočtu dostáváme tady prostě na jedno jako emisní povolenky, které jako budou navázané na zelený, budou navázané na, na zelené věci a spoustu, spoustu dalších, jako těch peněz tam bude potřeba hodně a teď to jako není nějaký konzervativní výstup jako institutu velkého kormidelníka, ale až se podíváš na projekce Mezinárodního fondu a další institucí, tak ti vlastně řeknou, to bude drahý jako blázen. A ty, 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 ty výpočty toho, co nám, jak nám to zvedne a jak nám to zvedne zadlužení, já z hlavy nemám, ale mám teďka jako, jsem si dával do, do Excelu, kolik by to znamenalo u nás, když zkombinuješ ty prognózy Národní rozpočtový rady z té velké prognózy. A možná bych to za chvíli i našel rychle. A to někde v mailu jsem to někomu zrovna posílal, skombinuješ to, to s, tím MF A v plánu to někde, někde zveřejní, to Excelovskou tabulku, že to bude docela hezký. Tak tam a, tam vidí, že to je, teď to je nesmysl. oni no? říkají, jsou tam dvě varianty. Jedna je, že uděláme fakt a zero carbon, dostaneme se tam, kam chceme hmm. v roce 2050. A potom je druhá, kde říkají, ale v realitě, <laughs> přiznejme si, politici jsou politici, lidi jsou lidi, možná to nebudou tolik chtít, tak se prostě dostaneme někde tam, jako že to snížíme o 40 k tomu cíli, kam jsme se chtěli dostat. Já. A projektou tyhle ty dva, ty ale oba dva jsou jako fest drahý hmm. a ještě je tam trošku z toho jako složeného, že, jo? že když se zadlužuješ, tak, tak, to ještě potom začne střílet trošku nahoru. A, a my i bez toho, bez, bez toho počítala, to poslední zpráva Národní rozpočtové rady počítala s tím, že bychom měli v roce 2073, nebo kdy tam měli ten konec, bys, za 50 let bychom měli dluh na HDP 311% s konsolidací 187%. Takže hmm. A, takže kdybychom drželi tu konsolidaci, a nebo ještě i nějaká přišla, tak si řekněme, že jsme stejně jako za 50 let, když to dáš trošku zpátky, tak budeme třeba jako 120, což je pro nás tak je, je šílený. A když k tomu přidáš ještě tohle, tak tam jsou počty třeba, nevím, plus 50% z toho, tak jsi jako 180. Když za předpokladu, že si věříme, že do roku 2050 budeme všichni furt rozpočtově odpovědní, že ty vlády se budou snažit jako chovat rozumně a snižovat, snižovat dluhy. Což si nejsem vlády úplně jistý. Rády. Takže to je jako ohromná nejistota a k tomu ještě ohromný náklad. Nicméně, jako, zavázali jsme se k tomu, jsem zvědavý, jak se s tím poperem, a, ale jako drahý to je, no, drahý hmm. to je a nemá smysl chodit kolem horký kaše, protože je strašně málo opatření, u kterých je to win-win-win. Tohle to opatření je opatření, u kterého. Prostě jsme přece schopni říct, dobrý, nás to bude něco stát. Jo. Chcem to, ale bude nás to něco stát. Jsme ochotní se obětovat kvůli tomu, aby jsme udělali dobro. Pokud to mm. jako někdo takhle myslí, tak to je rozumný argument přece. Ne? A zajímavější jsou věci, kde fakt jako občas najdeš, kde, který se nestanou a přitom je to dobrý. Zcela objektivně je to věc, kterou bychom všichni chtěli. A ještě ti jako státu něco vynese a stejně se to neděje. Na to bude koukáme, jak, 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 jak je jako možný, že nebudeme takovouhle věc. Máš příklad? Já, se, já už jsem ho nechtěl právě říkat návaz, protože jsme tady dvakrát, to, já jsem v životě neměl cigaretu jsem nekuřák a už jsem po třetí chtěl mluvit o konopí, ale, ale tam je to prostě pro mě naprosto nepochopitelný. Ty uděláš opatření, prostě vlastně nebudeme zavírat jako mladý lidi do vězení, Uh, místní firmy budou moc vyrábět pro zahraniční trh, který na to čeká, prostě, aby jsme mohli tady jako u nás pěstovat, že ve světě to ne, my sem dovážíme jako konopí z lesota, prostě, vlastně, vlastně, neuvěřitelný. A prostě, vlastně, takže... Máš prostě firmy, které to udělají, lidi, který to zaměstná, nezavíráš lidi až objektivní dobro a ještě na tom vyděláš. Jako, že já bych to udělal, abych ty lidi poslal z toho vězení, i kdyby to mělo stát prachy. Jo. Jako, ten, <laughs> jako ten Green Deal. Zaplatíme, ale uděláme svět lepším místem. Ale tady ti to ještě vynese, což mi připadá úplně cesný. Ale tady jako, pojďme se bavit o těch trade no. Jako, je, je, je hloupý chodit kolem Morky Kaše a říkat, což vůbec někdo dělá, že že to nakopne růst, jo. že to, to, mi prostě úplně nepřipadá upřímný. A nebo hmm. možná někdy v budoucnosti, možná jako na to přijdeme jak a, a, ty peníze, které to potočují, takový ten naivní podle mě argument, jako, že když do toho budeme spát ty peníze, tak se naučíme v tom chodit a pochopíme, kde jsou ty příležitosti hmm. a, a, bude to nakonec prorůstový. Asi jo, ale i tak slovotní instituce jako MMF, Prostě vlastně počítej s tím, že to něco stojí a ať se na to připravíme, no. Ne, jasně, no. A o to více je důležitý dneska šetřit každou korunu, <laughs> to bylo jako, trošku oslý mustek, já vím, jo, ale prostě teď jako nakopnout zadlužování, financovat prostě nějaký veřejné investice v kontextu toho, že za pár let bude muset udělat to stejný, možná i víc, abychom plnili ty závazky, jestli teda ty závazky zůstanou stejný, tak v ten moment to ten rozpočet nemá šanci vydržet, ne? tak třeba to jádro je ruku v ruce, že jo? Tak to, jo? No tak to je, to je jedna z věcí, kterou jsme schopni samozřejmě výrazně snížit emise, a asi je to cajk, akorát se prostě řeší, jakým způsobem to financovat, protože vlastně ne, ne, nemáme někde na úště volné bilionky, které jsme to nakázali. Bylo by to tahol. hezký. Aho, ale tak jako to, toto financování je v tomhle jako teďka velice, velice zajímavá otázka. A jsem za to rád, že dřív to bylo, no tak prostě, tak co, no, tak se zadlužíme. Ale protože jsme na sebe ušili ty pravidla, yeah. že nemůžeme, tak se jako hledá kudy. Často kreativním účetnictvím, což mě trošku trápí a trápí potom i můj míra v té národní rozpočtové radě, jako hle, pojďme to úplně neschovávat, jo? jo. Protože my, my nejsme úplně hloupí, my vidíme, že když to vyvedete někde mimo rozpočtově a ten, ta díra tam bude, se řeší, že jo, Žeho, státní fond dopravní infrastruktury jeho deficit, jako jestli by se měl počítat rovněž nebo ne. A tak on se vždycky dával, ne? No, on nikdy nebyl tak hluboký, pokud dobře vím, takže to je takový, že... <laughs> Jakože ten argument bude, vždycky tam byl, ale teď jsme ho dali pryč, protože je tam minus moce. Já, já nevím, <laughs> jestli tam vždycky byl, jo, ale, ale prostě, když to potom jako sečteš jako takový ten celkový dluh uh, vládních institucí, hmm. tak se mu stejně nevyhneš. Jasný. Jo? Akorát potřebuješ splnit číslo a je to takový trošku kreativní, A potom volá spousta lidí zle, uh, z hlediska toho Green Dealu, že prostě říkají, hele, Pojďme omašličkovat věci, které jsou zelené. A když uděláme vládní výdej, který bude a nakoupil jsem uhlí, abych ho mohl vyházet prostě do řeky, tak tam bude prostě černá mašlička a když to bude, postavili jsme jeden elektrán to bude zelená mašlička, a až potom vydáme státní dluh na konci roku a budeme, přijdeme za tím Maastrichtem, že bychom chtěli přijmout euro a ono to bude vycházet 80% ku HDP, tak mi řekneme, no dobře, ale 30% z toho bylo zelených. Yeah. A budeme se jako modlit, že nám to vlastně projde a že nám to projde u ratingových agentur, že uvidí, že to není jako Tupí vládní výdaje, ale jsou tako chytrý, zelený investice a tak dále. to se pak jako řeší. to asi celý, To bude se řešit celá Evropská unie. No, oni už to moc neřeší, že jo. Nemusí, ale my jsme na sebe ty pravidla ušili a pokud se nebudeme chtít zrušit, což by podle mě byla chyba, protože pokud jsme nikdy nevěřili v budoucnosti, že jsme schopni dělat na sobě kredibilní pravidla, tak tak se vyměšili taky jako kreativní. To nevyměší vláda, jo. To jsou spíš. A, jako a lobbystické organizace, které přemýšlejí, jakým způsobem jako naznačit veřejnosti, co z toho všeho, co tam děláme, je utrácení rozumný a co z toho ne. Ostatně, ono už se to trošku i děje. Vemte si, že prostě teď přijde vláda s tím, že 230 miliard. Ale 250 miliard jsou investice, tudíž jediný, na co si půjčujeme, jsou investice a to je v pohodě. Hele, že my už jako jdeme tím směrem. Mm, mm -hmm. Hele, my jsme se teď většinu času bavili investice vláda, ale co investice a soukromý sektor, co domácnosti, co Češi a investování. Český kapitálový trh, teď Zdačuje, rozvířili, zdačuje rozvířili vody minoritáři Česů. No, právě, že říkáš, že nebudeme se o investicích. postávat o investicích, ale ne, jako, ale ne tak um jako, nás to prostě to do tak toho. Je, toho no. To do toho samozřejmě spadá, protože jako jo. dlouhou dobu se mluví český kapitálový trh, to je v podstatě nelikvidní místo. Jo. Samozřejmě, Pražská burza o tom mluví trošku jinak, srovnává to samozřejmě s ostatníma kapitaly. A ví, že by to mohlo být lepší, že? Samozřejmě, vždycky by to bylo mohlo, mohlo být lepší, ale. Uh, jak to vidíš třeba i s ohledem na ty vaše návrhy, co se týče toho nastartování české ekonomiky právě v oblasti kapitálového trhu? Já jsem uh, dostal uh, hezkou zpětnou vazbu na, na ten bod, který se věnoval kapitálovému trhu Českému, tak uh, <hým> tak tam bylo, tak jsem dostal pár pochval z burzy, takže. Uh, Buď, buď to vypadá, že jsem to psal na objednávku což teda ne, anebo, nebo spolu souhlasíme, což není tak těžký, když to jako, když se považuji za kapitalistu a fanouška kapitálových trhů. A, a myslím si, že by to fakt pomohlo. Nicméně, jako ten jeden bod, který je nejdůležitější, jako tak as, as, jako, můžeme se bavit o tom, jestli by to mohlo být lepší a jaký to je, ale potom, když přijdeš s Winfolem a vlastně jediný, co no, je přeženo, takový takový ten vulgární pohled na český, na český kapitalový trh. Je, je tam Čes a pár bank, hmm. a ty uděláš opatření, který se dotkne Česu a pár bank. A, nebo těch bank tolik nedotklo, ale minimálně je, hmm. jako, a minimálně jsou najednou s otazníkem, protože, a, protože nad nimi drží ruku ta vláda. Tak to kapitalovnímu trhu samozřejmě moc nepomáhá. A, a f, já jsem byl explicitně proti, nechal uh, jsem se dokonce zapsat do, do za, pro, pro záznam, že, že jsem pro to ruku nezvednul, protože mi to nepřišlo úplně rozumný. Nicméně, uh, já si myslím, že obecně, když vynechám vládu, tak si myslím, že obecně se to zlepšuje. Já tam to jako na, nemám na to úplně data, ale mladí lidi, mají přístup k kapitálovému úplně jiný než, než generace mých rodičů, který se tomu pořád brání, když to vyzkoušeli, tak to úplně nevyšlo. Jednou prostě během 90. tu a tam <laughs> něco nevyšlo, pak dostalo to špatný jméno, pak prostě ty peníze, které poctivě našetřili, tak ve 28 to spadlo, tak to na dně prodali. Vlastně to je jako velice častý příběh a už prostě, hle, my už ne, my už to budeme zašívat někde tady na termíňáky, na spořáky a tím hmm. to hasne. Hmm. Ale, ale ta nová generace, když se dneska bavíš se studentama, že, studenta má, že? No, pravda, bavíme se no, studentama no, na, ne, škole, tak, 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 já bych jim chtěl vyprávět o centrálních bankách a o investice, investice, je, kapitalový, tak pojďme, oni no, no, svíčkový no, no, grafy. Tak, a a tak my jsme v, tom v tom dost jako asi dále. podobný, ne? Že když bys jako srovnal, co děláš s penězma ty, jako zrovna ještě, no, jako no. zrovna ty teda ve svém věku teďko a co dělal s penězma třeba tvůj táta, ve stejném věku, že vlastně si ty změny jsou i u nás jako třicátník, když to řeknu takhle jako natvrdo, že se k těm penězům taky jako umíme chovat už prostě úplně jinak, než jako rodiče v našem věku, nebo třeba i trošku starším věku, záleží, jaký doby žili, že to těch možností mý, no. je spousta. A možná, a teď jako nechci vkládat jako slova do úst, ale vlastně no, to tady Dominik jako naznačil, že nás prostě bude čekat jako spousta investic, ať už s Green Islandu, bez něj v dalších mm. letech. A pravděpodobně kvůli těm pravidlům rozpočtu to nepůjde všechno lepit stylem vydám dluhopis. Jo. Takže se do toho bude muset zapojit soukromý sektor. Budou tam ty velké firmy a podle mě by byla velká škoda, kdyby se ať už skrz ty firmy nebo skrz nějaký jednotlivý prostě dluhopisy, mm. tak jak je to v Americe, nezapojily ty domácnosti. S tím, že ty bys měl možnost zkoupit nebo zafinancovat kus prostě nového jaderného bloku, prostě tím, že ti to to někdo financování, no, tím jsem přemýšlel, jak to udělal. Spousta firem, firm, co tohle bude u nás jako implementovat, tak kdyby byla na té burze, ať už zahraniční nebo třeba té pražské, tak aby tam jako šlo to koupit, aby se jako do toho ty lidi mohli jako zapojit a mně to prostě přijde, že to je jako velká příležitost do budoucna. Že jestli se má ve velkým investovat, nejen ve veřejném sektoru, ale v tom soukromém, no tak pojďme do toho zapojit ty domácnosti, které mají ty finanční přebytky, mají ten zájem jako investovat a nechtějí si třeba z různých důvodů všechny peníze prostě schovat do, do akciových indexů, prostě no, do nemovitostí. Tak u nás je jedna... to nemovitost, jenom, že, jako ten, ten průměr, průměrná česká domácnost ten má prostě... Ten podíl tam k akcí je úplně minimální, nemovit. Nemovit. No, domů, Jako fun fact, vlastně. jo, průměrná... Průměrný bohatý český domácnosti je 3,5 milionů s tím, že 3,7 milionů je to u domácností, co mají nemovitost a 200 tisíc u domácností, co ji nemají. Prostě jinými slovy, průměrný mají ty české nemovitost. To Nemusíš prostě dělat moc velkou vědu. U nás to tak je. Zatímco v Americe už to tak úplně není, takže dlouho není. A to by se mělo změnit a myslím si, že u mladší. Částečně, protože k tomu budu donucený, protože ta nedostupnost bydlení fakt je horší než bývala, a částečně proto. Že je to láká, protože i k tomu mají přístup, že se to demokratizovalo a je to dneska jednodušší, než to bývalo dřív. Presně. Tak si myslím, že uvidíme tu změnu. Bude to prostě generaci dvě trvat, ale možná jednu, vlastně teďka už. A, ale tam to uvidíme, že prostě až se uděláme, uděláme tuhle tu statistiku hmm. o majetku domácnosti v Čechách za 30 let, tak věřím, že to nebude vycházet takhle. No, no ale ještě otázka, co všechno se změní, a to je možná na závěr takové jako zamyšlení, co vlastně za 30 let bude, to je hrozně těžký říct, já si to nevím představit, jakože kdyby se mělo stát to, co všechno je naplánovaný, tak ty změny budou jako velký a podle mě docela svižný. Uh, jakože jasně. Uh, to už je zase na další podcast. Vždycky spíš zpátky, jako, co dokázali jsme si představit před 30 lety, co všechno se stane během těch 30 let, no. Jsi, tě to ne, nemáš, nemáš sebe menší šanci. Přesto nějaký prognózy dělat musíš i takhle dlouhodobí. jasně. A v nich to vypadá, že, bychme, že bychom měli uh, ty veřejné rozpočty řešit, protože na těch 30 let v těch velkých, dlouhých řadách prostě dosáhneš jako minimálně metodou pokud tím nic neuděláme, tak se stane. Tak mohli mít problém. No. Tak se tady za 30 let sejdeme a projdeme si těch 37 opatření <laughs> na rybu a budeme si jako očkrtávat, třeba se dostaneme na dvoucí ferní číslo, hele, jo. jo. <laughs> <laughs> Já myslím, že jsme to probrali všechno do detailů. Dominiku, my ti moc děkujeme, že, že jste tady takhle jako erudovaně mluvil. No, nevím, jestli erudovaně, ale mluvil. Mluvil jsi erudovaně. Dámy a pánové, děkujeme vám za vaši pozornost a uvidíme se příště. Teď ani nemusím dávat disclaimer, protože žádné investiční doporučení nezaznělo. Bavili jsme se o těch dluhopisech, takže bys to Honzo mohl obligátně zopakovat. To, co tady zaznělo, Děkuji. byl čistě a jen názor jednotlivců, nikoliv investiční doporučení. Díky, Honzo. Já tady ty tvoje doporučení mám vždycky rád. A přemýšlím, jak to do příště vylepšit, ale ono to snad nejde. Dominiku, a moc krát dík, že jsi to s námi byl. Trošku se nám to protáhlo, ale. To je no, tak... ty jsi zajímavý, takže já myslím, já že, to... Chtě, že to... Já jsem chtěl, že to dotáhneme <laughs> přes oběd, aby jsme mohli rovnou na pivo, ale před obědem je to nelegální. Bohužel. Ne? <laughs> Díky.